Zdravíme všechny lyžařky a lyžaře u podcastu, který nese jméno Na doraz. Vítáme vás už u 32. epizody, ve které probereme letošní lyžařskou 50, mistrovství světa juniorů v italském Šilpáriu a dojde i na nastínění evropského šampionátu v Gruzii, který startuje už zítra intervalovými starty klasickou technikou. Tohle vše dnes probereme s reprezentantem Matyášem Bauerem a po časové odmlce i s Jakubem Augustenem. Pánové, hezký den. Čau. Jen. Od mikrofonu vás ještě jednou zdraví Lukáš Antoš. Hezký večer. Pánové, Jizerská 50, velká událost nejen u nás, ale samozřejmě po celém světě, hlavně co se týče dálkových běhů a bafuňářů, kteří si tuhle akci zaplatí. Nicméně obrovská akce, žije tím celá republika. Říkám si kolikrát vždy, když na tuhle akci přijedu, že za není možný, jako tolik lyžařů nepotkám za 2 sezóny dohromady. Kolik lidí prostě na těch lyžích stojí a když poslouchám třeba ty rozhovory, jak už v televizi, nebo potom i na místě mezi řeči, když třeba kolem někoho projdu v konverzaci, tak slyším, já na tom stojím poprvé, v životě jsem to neviděl, tak si říkám, že to je až jako neskutečný a vlastně trochu si říkám, že je i škoda, že vlastně byť to běžecké lyžování nebo všeobecně běžky jsou u nás populární, to jde vidět, tak že to v té televizi prostě stále nikdo jako nesleduje a je to až vlastně jako s údivem, že to takhle je. Nicméně obrovská akce, já jsem se toho zúčastnil, jsem tomu strašně samozřejmě vděčný RD System Silvini tým, Máru Pazderskému a samozřejmě Kuba Augusten, ten se toho letos také zúčastnil, vlastně Jizerské 50, té nejdelší tratě, takže k tomu samozřejmě teď tady něco řekneme. Maty bude trochu opět ve stínu po delší době, byť ten poslední díl byl spíše z 90% o něm, tak teď bude ze začátku trochu mlčet. Nicméně, Kubo, co na tohle říkáš, na tuhle akci? Vlastně popsal jsi to velice správně. Je to masová akce a já jakožto prostě člověk, který vyrostl a narodil se v Jizerských horách, na to až tak dobře nenahlížím, protože prostě ty hory tím trpějí. Je tady větší turismus než na Václaváku v ten víkend a i prostě my jako obyvatelé tady nemáme pomalu kde zaparkovat, když jdeme na trénink a prostě je tady přelidněno, no, tu akci a strašně moc lidí, nicméně je to tradice a buďme aspoň rádi, že tady ten víkend někoho to lyžování zajímá. Ano, ty závody vlastně se táhnou už od čtvrtka, kdy se jede 30 a 17, tyto tratě volnou technikou, potom v pátek jsou na programu dětské závody, firemní štafety a potom samozřejmě večerní sprint, kterého jsem se letos opět i zúčastnil, to jsem taky rád, jsme tu možnost, no a v sobotu je 10, 25, no a v neděli to všechno vyvrcholí tím hlavním závodem na 50 kilometrů. Jenom tak jako pro posluchače, kteří třeba neví, neznají ten celý program a myslí si stále, že to je jenom o tom hlavním závodu, který se jede v neděli. Nicméně, Maty, zeptám se i tebe, ty jsi to samozřejmě možná sledoval v televizi nebo zpětně, tu akci taky znáš, byť se z toho třeba jako malý a teď i nezúčastnil a možná se to nějaký pátek ještě nezúčastní, byť samozřejmě já doufám, že v dalších letech se nám podaří založit firemní štafetu a jako podcast Na doraz si to zajedeme. Tak co na to říkáš, na tuhle akci i ty? Tak já už jsem si to jednou taky prožil, jel jsem firemní štafetu a samozřejmě je to obrovská akce a myslím si, že i když, jak říká Kuba, tak to bohužel neprospívá té přírodě, na druhou stranu je to jedna jako z mála možností, troufnu si říct jako jediná v celém kalendáři, ať už zimním, tak bohužel tím letním, tak to je jediný datum, kdy to lyžování může nějak prostě kvíst a můžeme ty lidi k tomu lyžování dostat, protože jak vidíme, tak dneska ten díl možná z mé strany bude víc negativní, ale to se asi dozvíme na konci proč. Ale myslím si, že prostě když ta televize ani prostě nevysílá český poháry, což neříkám, že jako by měla, protože to by byla skoro ostuda se koukat na to, jak tam jede 30 dospělých, z toho ty rozdíly jsou tak velký, takže je to jedna z mála možností, jak to lyžování propagovat a myslím si, že v poslední dobu se to daří. Tím jak říká, že to není jenom jeden závod, ale je to vlastně plný jako prodloužený víkend a tak jsem za to rád. Myslím si, že samozřejmě ty sprinty by se daly líp podchytit, protože když jsem se na to koukal, tak jsem se na to koukal hlavně, protože jsi mi psal, že jedeš k Valdu, tak jsem se chtěl podívat hnedka na Kvaldu, ale to nedávali, jenom tam povídali celou dobu, což
na jednu stranu tomu rozumím, prostě potřebuji si splnit ty svý i sponzorský nějaký předsevzetí a sliby. Nicméně pak ty finále byly jako z mé strany jako se na to koukat jako strašně nudný. Jako nic se tam nedělo, nic jako skoro mě to bolelo se na to koukat, to jsem fanatik, který se rád kouká převážně na intervalové starty a nejvíc ještě na 50, tak si myslím, že ten sprint by se dal nějak prostě líp vymyslet. Rozumím tomu, že pro ty diváky tam to je atraktivní, prostě 3 kolečka, ale prostě nějak to protáhnout nějak jinak by si myslím, že tomu prospělo. Tak je to hlavně show, je to dělaný prostě za umělého osvětlení, ještě za pomocí různých takových menších ohňů, jak bych to řekl, kotlů. Lidi jsou vlastně po celém tom stadionu rozmístěni a nejde slyšet vlastního píchnutí. Hudba tam hraje naplno, vlastně to žije možná ještě víc než nějaký slabší maturák, když se sejdeme v nějakým sále. Ale je pravda, a to souhlasím, že letos možná ani tak ne, ale vím, že ten minulý rok, tak to bylo až děsivý, jak kolikrát stáli ti závodníci před výstřelem na tu rozjížďku, protože se čekalo, jestli televize vůbec bude v pohodě. Všechno se vlastně motalo kolem televize. Čas kvalifikace byl tedy letos dopředu daný, což v těch, nebo letos před těma 2 rokama nebyl, protože letos se to nejelo. Tak se to prostě všechno motá, hlavně aby byla televize nachystaná a potom se to odstartuje. Letos tedy kvalifikace byla přesně stanovená časem, což se podařilo, ale ty rozjížďky od semifinále po finále vlastně se zařizovaly podle toho, až televize dá pokyn na stadion, že můžou odstartovat, což je teda jako špatně podle mě a je to takový jakoby signál do toho, že je to čím dál tím větší a když se teďka zaměříme spíš na ty negativita teda, když už si s tím začal Maty, tak je to čím dál tím větší komerční akce, cestou za biznicem, podle mě i to jde vidět ty ceny těch parkovišť za jeden den, 600 korun, s tím, že ještě vlastně to hlavní parkoviště uzavírají a vlastně večer se tam nedá zaparkovat nebo o polední, tak je to příšerný a vlastně samozřejmě ten Bedřichov je dělaný tak, že tam nejde zaparkovat možná celoročně a jediný jakž tak přípustný parkoviště je na Maliníku a když se vám i tam nepodaří zaparkovat, tak musíte parkovat až dole v Jablonci u Penny a kivadlovou dopravou autobusem nahoru. No, takže samozřejmě přijde mi to tak jakoby čím dál tím víc, hlavně se zhrábnou z toho co nejvíc peněz, až mně to přijde jako taková trochu škoda, když kolikrát vidím, že třeba různé ukončení a takové rozloučení s těmi závodníky nebo s fotbalisty a s osobnostmi, tak ty lidi prostě na tyhle akce přijdou třeba i když to bude stát 10 000, ale oni to třeba kolikrát dají třeba jenom za 100 ten vstup. A oni tam stejně přijdou a myslím si, že to je právě ten případ jizerský 50 a nejen třeba jizerský 50, ale i těch běhů v zahraničí, Vassalopet, Birkenbeiner, takže prostě trošku mě to mrzí, ale to je asi prostě bohužel trend toho a s tím mi asi tady nic moc u podcastu, když nás sleduje pouze na Instagramu 700 lidí v uvozovkách, tak s tím neuděláme. Jsi moc negativní dneska. Tak trošku si mi tím nadhodil, tak jsem musel něco říct, ale je to samozřejmě fajn akce, rád se tam vracím, je to prostě neuvěřitelný, žije to tam a je člověk tam šťastný, když třeba nemá den, když to řeknu, a užije si to prostě i jinak než závodně a uvidí se tam ze spoustu lidma, který třeba dlouho neviděl, ochutná dobré jídlo, myslím si. Nech taky vyjádřit Kubu, jo, ať se Kuba vyjádří. Já se dneska strašně rád poslouchám. Kubo, už mluv. A jakoby taky popsal to dobře. Je to převážně ty poslední roky hlavně marketingová akce, ale když jsem tam byl, tak prostě jsem tam viděl, jak ty lidi jsou nadšený z toho závodu, dělají si selfiečka v těch číslech a když to jsou schopni zaplatit, prostě parkovný, startovný, namazat si liže, prostě je to hodně peněz, ale ty lidi to jsou schopni zaplatit, tak prostě tady bude furt.
A jako jak se říkal, no, dřív byl jenom jeden hlavní závod, mělo to tradici a z těch starších generací se tady třeba bavím jako u sebe doma v těch Jizerských horách a popisuju jim, jako jak to vypadá teďka, tak oni třeba ani už nevědí, že součást těch závodů je nějaká 25 nebo 30, to nevědí, každý zná jenom tu 50, ale je to takový prodloužený víkend a má to nějaký pozitiva, prostě, že, jak říkal Maty, propagace toho sportu, určitě jo, to je pozitivní v pozitivním slova smyslu, ale trošku se to udebírá někam, kam si to taky nepřeju a je to opravdu, bylo to tady hektický, strašně hektický ten víkend. A bylo to fakt jako na každém, ani nemusel být na Bedřichově, prostě bylo cítit, že tady bylo přelidněno, no a jako teďka jsem trošku odbočím, ale scháněl jsem ubytování pro jednoho známýho a nešlo se na ubytování prostě. Řešilo to na poslední chvíli a třeba 14 dnů před tu akci jako neubytuješ se nejblíž někde, možná u Mladé Boleslavy, ale opravdu jako bylo to tady fakt divoký, no, bych to tak popsal. Když tak u Hasana na kolečku. Prosím? U Hasana na kolečku. Tak jasný, tak. Tam je to jakoby tutovka vždycky, no. Ne, já jenom já se k tomu jenom vyjádřím taky, ať dokončíme tohle kolečko. Tak já naopak jako budu teďka tady dělat ďáblova advokáta. Nicméně já si myslím, že to je, nechci říkat správně, že to je takhle extrémně marketingová teďka Jizerská 50, protože jsem tam teďka já jsem tam byl nějaký 5 let zpátky, 6 let zpátky, takže už to je taky nějaká doba a mohlo se to změnit od té doby. Nicméně si myslím, že prostě pokud bude víc to marketingový, znamená, že ty sponzoři budou do toho víc chodit, více prát o toho, což znamená, že i dejme tomu, nevím, jak to je třeba s prize money, jestli se to jako třeba ten benzín na Orlen Sprint, který není v rámci Ski Classics, jestli se to nějak měnilo ty prize money za poslední dobu, ale to znamená, že čím víc sponzorů o to bude bojovat, tím víc peněz do toho bude padat, tím lepší závodníci to pojedou, tím víc ta televize to bude chtít vysílat, tím víc lidí se na to bude chtít dívat a máme takový ten začarovaný kruh, že najednou víc lidí třeba i bude chtít jako se projet na těch lyžích a když se 100 lidí projede na lyžích, tak je šance, že jeden se pak podívá třeba na český pohár a prostě my uvítáme každého dalšího závodníka, který prostě bude závodit na českých pohárech a když to takhle najednou se objeví prostě 10 nových lidí, tak to je prostě si myslím jako krásný číslo. A když to bude takhle růst, tak si myslím, že na jednu stranu rozumím tomu, proč to je špatně, ale myslím si, že na to můžeme hledat dost pozitiv a hlavně samozřejmě, když to budeme brát jenom jako v rámci té jezerky, tak je to asi špatně, a když to budeme brát v rámci celkového jako českého běžeckého lyžování nebo světového běžeckého lyžování, tak si myslím, že to je jenom dobře, protože přesně Alvar Milbeck, Emilie Fleten, tak prostě všichni tady ty nastoupili do sprintu a myslím, že to je prostě to, co chceme vidět, než aby to tady jeli jenom lokální závodníci plus 1-2 z nějakých 40 míst Ski Classics, takže si myslím, že to je prostě taky dobře, ale rozumím tomu, že prostě když se nedá zaparkovat, tak to pak je nepříjemný pro vás. Jo, tak vlastně i Anton Persson, účastník z olympiády, té velký, tak taky přišel na sprint vlastně i objel Jizerskou 50. Přesně jak říká, sice letos ten sprint, co se týče prize money, byl o polovinu stáhlý pro ty první, ale i tak prostě přijeli vlastně všichni a ta konkurence byla snad ještě větší než před 2 lety. Takže až jako neskutečný Mačej Starek a vlastně polský reprezentant, ten ani nepostoupil o nějakou vteřinu. Takže prostě obrovská akce a je to podle mě taky jenom dobře, ale jak se říká, ten, kdo si v tom chce najít trochu špíny, jak já jsem před chvílí, tak si to prostě najde a to je jasný. Ale pokud tedy k tomu nic vlastně dalšího nemáme, nebo pojďme ještě rozebrat hlavně tu 50, protože to si jel, Kubo, ty a ty si prej jel i na nenamazaných lyžích a přesto si dojel 74. samozřejmě čas, myslím, že suprový, kolik, myslím, 2 hodiny 13 nebo 14, tak nějak si ten závod absolvoval, což je neuvěřitelný čas. Samozřejmě ano, sníh byl rychlej, podmínky, hlavně to bylo o nějakých 500 metrů kratší, o jedno stoupání, to znamená, že bychom mohli přidat možná 5-3 minuty navíc, ale... A to se nikdo neptá.
A to se nikdo neptá, přesně tak. A já si myslím, že ti můžeme takhle pogratulovat, protože si to dojel a vypadáš dobře. Trochu jsem se bál, že tě uvidím zroucenýho, ale úplně hotovýho, že nám tady budeš uzavírat vlastně v 8 hodin večer oči, ale vypadáš fantasticky. Ne, jako vždycky. Jel jsem na nenamazaných lyží soupaží, to je jasný, ale další problém byl takový, že jsem to vlastně s Márou Pazderským řešil na poslední chvíli a byla tam nějaký problém v komunikaci a jel jsem na nepřipravených lyžích, jel jsem pouze prostě na PS6, jako na základním parafínu, takže samozřejmě z kopce to bylo vidět, ale byl jsem na jedné skupině, která mi pomohla jako mě tlačit dopředu, že jsem byl na první pozici a tlačili mě, takže tím mi pomohli. Tím jim děkuju, jako nějakým Němcům a takhle, ale jsem byl spokojený s tím, že se to dokončil v tak dobrém čase a měl jsem radost z toho, že jsem poznal úplně něco jiného. Ty soupažové závody jsou trošku jinačí než třeba český pohár, když běží 10 skatem, je to trošku jinačí bolest, je to hodně silový a sníh byl rychlej. Je tam důležitý asi, nechci si samozřejmě hrát na nějakého odborníka, který by tady jako běhal už nějakou dobu ty laufy, ale je důležité hodně občerstvovat, mít připravený nějaký gel. Já jsem měl půjčenou i tu koksu, takže jsem jakoby pravidelně pil, což mi taky pomohlo. A jako 100% doporučuji každému si to vyzkoušet, zajet tou soupaží, něco takového. Jinak PS6 pro neznalce tak je vlastně základní parafín, který se nanáší na skluznici. Používá se to na trénink, je to opravdu ten největší základ, samozřejmě logicky bez fluoru. A tomu se taky můžeme tady vyjádřit, protože vlastně i na Jizerské 50 a v rámci všech možných závodů tak probíhalo měření, samozřejmě těm vybraným, těm prvním nastupním vítězů a možná první desítce, ale potom i třeba okolo 300. 400. místa, tak mohlo projít měření, když si ten zrovna osoba, která měřila ten floor na těch lyžích, tak si mohl vybrat prostě i závodníka ze zadních pozic a mohl mu změřit právě floor a takhle to probíhalo, a což je teda jako super, a to mě teda upřímně řečeno jako překvapilo, že i vlastně na Jizerské 50 se samozřejmě v rámci všech závodů, třeba co se týče dětí a podobně, tak tohle měření probíhalo. No. Určitě to je krok správným směrem, protože chceme, jak už tady Kuba na začátku zmínil, tak chceme, aby ty naše hory se co nejméně ničily, ať už tady tu Jizerskou 50 nebo lyžováním celkově, a je to krok, který se ať už FIS nebo celkově společnost rozhodla udělat, a myslím, že to je krok správným směrem, a prostě pokud to musí dodržovat závodníci na českých pohárech, tak si myslím, že na té Jizerce by to mělo být taky, a je to super. Já jsem slyšel příběh, že na nějakou tu 25 nebo 30 tím bruslením, tak závodník na 3. místě byl disklej právě kvůli fluoru, takže to je tak, že i tady v těch doprovodných závodech se snažili lidi, nechci říkat, jestli důvodně nebo bezdůvodně podvádět, protože pokud jsi hobík a nevíš, jak ten fluor z té lyže dostat, tak to může taky prostě být omyl jenom. Ale nevědět, že prostě to fungovalo, a myslím, že to je super, že takhle ty lidi to naučíme, a během prostě pár let to se může stát, že na té Jizerce, kromě těch lidí, kteří budou chtít jako důvodně podvádět, tam jako nebude nikdo, kdo bude mít fluor. Protože samozřejmě na té Jizerce to je tak, že tam startuje tolik lidí, že ta šance tě vyberou, pokud nevyhraješ nebo nejedeš prostě o vítězství v rámci Classics, tak je jako dost mizivá, a pro nějaký hobíky, ať už přesně na Jizerce, nebo to můžeme přijít k maratonu, kde taky, i když člověk běží, tak chce běžet nějaký ten svůj čas vysněnej, tak si pomůže, jak může. Je to tak. No, já si myslím, že je to super krok. Samozřejmě slyšel jsem různé debaty o tom, že ten fluor je špatný a že mě to nejede a ostatním to jede, a do té doby jsem jim prostě všem ujížděl z kopce a teď prostě oni ujíždí mě a že to není možný, že oni tam ten fluor určitě museli mít. Takže takový jako keci ze strany třeba těch starších závodníků, těch nadšenců,
samozřejmě nemohly chybět, ale to se vždycky najde a samozřejmě tihle osoby samozřejmě s tím asi nebudou spokojení a těch se asi nezbavíme. Nicméně otázka, jestli třeba na tuhle skupinu úplně cílíme, já si myslím, že ne. Tak jsem asi stejně přesvědčený, že momentálně ten floor z těch 6 000 lidí nebo kolik startovalo, tak bych řekl třeba, že menší půlka to měla. Jako no. Myslím si to prostě, je to můj názor. Že zatím prostě víš co, ještě nějaká podpultový zboží nebo i na tom bazaru prostě vidí, že se to prodává, že to v tom oběhu je a nějaký rok to tady furt bude, ale je to určitě správný krok udělat to, aby to třeba za 5 let už tady vůbec nebylo. No. Tak bylo taky zajímavý vlastně, že, a to se mně líbí, tenhle přístup zejména Oswixu a vlastně od servisu, který tam probíhal, že se dalo v jednom tom stánku nebo v tom obchodě právě za poloviční slevu vyměnit ty fluorové vosky za ty nefluorové, což mně přijde jako super nabídka, vzhledem k tomu, že to vlastně na bazaru běžeckého lyžování z 90% asi neprodáte, když se na tom už nedá jezdit, tak tohle mně přijde fajn, že tahle možnost tady byla. Takže i takhle vlastně jako krok k tomu, samozřejmě potom, když jsem se bavil s tím klukem odměření, tak mě to zajímalo, jak to probíhá a že se mu jako stalo, že prostě naměřil fluor, ale že třeba ta osoba to prostě věděla, že přesně jak říkáš, Maty, že prostě jiný vosk neměl a že to tam namazal a že doufal, že prostě na to nepřijde, ale že se prostě přiznal, že jako je to ta varianta toho, co jsi říkal, tak samozřejmě tady i byla. Tak jo, pánové, asi... No, ještě já dodám, že si myslím, že to jako i na druhou stranu dodává tomu závodu nějakou tu hodnotu, že vlastně ten závodník, který tam nastoupí, tak třeba chce prožít v rámci možností nějakou tu stejnou zkušenost jako ten závodník, který jde o vítězství, i ten stejný, který jede o to, aby dojel a prostě to pojede 6 hodin, tak ho zrovna vyberou na floor a může si aspoň říct, že teďka jsem tu jízerku prožil úplně stejně jako ten, co vyhrál, takže nebo ten, co jede prostě o to vítězství, takže myslím, že to je jako pak díky tomu ještě trochu v fotokách víc plnohodnotná zkušenost a nějaká vzpomínka na tu jízerku, takže i tady z toho důvodu si myslím, že to je pro ty lidi něco, jestli řeknou jako další, samozřejmě pak jestli tě disknou nebo ne, tak si myslím, že u těch závodníků, kteří si to jedou jenom jako opět a dostanou tu medaili v cíli, tak je nemá asi smysl jako diskávat, protože tím jako člověk nic nevyřeší, když se zase objeví až za rok na jízerce. To je samozřejmě úhel pohledu, ale tohle je super. Je dobré, že jsme probrali tady tuhle největší vlastně akci, co se týče běžeckého lyžování u nás v České republice, protože vypadá, že se toho poháru se v nejbližší době u nás nedočkáme. Nicméně pojďme na mistrovství světa juniorů v italském Šilpáriu, kde samozřejmě naši reprezentanti, řekl bych, usilovně reprezentovali naši republiku. Nejlepší umístění: Jonáš Helmich, 8. místo ve sprintu, totéž Anička Marie Jaklová mezi juniorkami, 8. místo. Za mě Jonáš obrovské překvapení a ukázka toho, když začneme tady u něj, nebudeme korektní, už teďka, že nám omlouváme se, tak největší úspěch, podle mě největší překvapení, protože já jsem ho teda čekal třeba v druhé desítce, ale když jsem viděl třeba, jak jel semifinále, tak ten kluk neskutečně se zlepšil mentální nastavení v hlavě, jel sebevědomě, věřil si. Když jsem viděl, jak na tom posledním kopci na to vzal a vlastně ten balík začal trhat a udělal z toho trhací kalendář, tak jsem si říkal, on snad to do toho finále dotáhne. Potom už na tom stadionu už mu docházelo v té soupaži, bylo to vidět. Možná i trochu smůla, že Švéd, který v ten moment vedl, tak spadl a vlastně celý ten balík zbrzdil. Potom to Jonášovi na Luckyho losera ve 4. pozice uteklo o půl vteřiny, což samozřejmě by to asi zvládl, ale otázka ten moment, jestli by toho 4. v ten moment dokázal přešpurtovat té cílové rovince, takže by byl asi 5. Ale i tak prostě za mě fantastické představení a od kvalifikace, kde skončil 9., tak po to semifinále
obrovská gratulace ještě takhle na dálku, byť jsem mu samozřejmě gratuloval a psal a vypadal spokojeně, takže takhle ještě jednou ode mě obrovská gratulace. Pánové, vaše k němu tedy, potom se vyjádřím samozřejmě. Dávám ke gratulaci. Jestli se nepletu, tak i jednu distanc, myslím 10 km volně, byl taky nejlepší z našich. Je to tak? Nebo to byla 20? Jo, no, takže je vidět, že měl asi formu a já už jsem ho viděl tady tu sezonu, když začínala, jako zimní sezona v Livíňu a trénoval, co nás tam přišel na první trénink a trénoval tam Dukla nějaký rychlosti a říkám si, kdo to je, víš, protože jsem neviděl takhle jako dlouho někoho letět na běžkách, oni jezdí klasiku, strašně dobrou, líbil se mi soupeř a fakt jako technicky se srovnal a byl extrémně rychlej, takže už bylo vidět, že v té přípravě prostě mu to jde a potvrzoval to i na těch FESA Cupech a jsem rád, že navázal na to i na té vlastně nejdůležitější akci pro něj a je teda obrovský, nevím, jestli má už 2 metry, ale to taky asi možná trošku v té soupaži, v té klasice má výhodu. A jsem za to fakt jako rád, že se podařil takovýhle výsledek někomu z Česka. Rovněž i té Aničce taky gratuluju, protože na tu rozličku jsem i viděl, to semifinále a tam se mi taky líbila, takže ty taky bych chtěl pogratulovat. Tak já se samozřejmě přidávám, že nášem jsem mluvil a samozřejmě nemůžu tady nezmínit Jirku, který se nemluvil, který měl ten nejlepší výsledek, 4. místo, takže takhle gratulujeme všem, kteří se vlastně umístili a všem, kteří se nominovali vůbec a měli možnost reprezentovat Českou republiku a myslím, že prostě Jonáš ukázal to, že je ten sprinter. Samozřejmě můžeme debatovat o tom, jak by to dopadlo, kdyby ten Švéd nespadnul, jestli by tam bojoval o ten postup, nebo jestli by spíš trochu víc se nestrachovalo to 4. místo, ale prostě myslím si, že na to se zase historie neptá a ukázal, že 8. místem je sprinter. Bohužel mu trochu sám, jak říkal, a věřím tomu, že nebude naštvaný, když to tady zmíním, že prostě ty distance nejezdí podle svých představ a samozřejmě to je, na čem se dá pracovat, jak se o tom bavíme. Nevím, jestli to tady zmiňovat, tak ale myslím si, že vždycky z toho sprintera je jednodušší udělat distančáka než obráceně, i když oboje nějakou tvrdou práci jde, ale prostě má ten základ v tom sprintu dobrý a prostě tím, že byl 8. na juniorském mistrovství světa a v kvalifikaci 9, tak to prostě je nějaký předpoklad, že by mohl jezdit dobře, ale samozřejmě není. Teďka je důležitý ten přechodový rok do té 23, kde prostě ty kroky se dělají největší a úplně se to změní, i když samozřejmě my jsme tady z Čech zvyklí, že jako junioři jezdíme s dospělými, ale ono fakt jenom se ti na těch českých závodech zmizí od toho jména to už nejsi junior a najednou musíš už jakoby v vozovkách všechny porážet, nebo chceš všechny porážet, což bys, já jsem chtěl i tak, ale prostě najednou ten tlak je pak trochu jiný, nebo ten pocit těch závodů je trochu jiný a můžeme vidět, jak už třeba z minulého roku, kde vlastně Italové medailisti, tak tenhle rok si skoro neškrtli třeba Axel Artusi, který byl vlastně druhý na 20, tak tenhle rok jel jenom sprint a naopak se nepodíval nic na do top 30. Takže a to samé jako jiní závodníci v top 10, který byli. Takže si myslím, že ten krok má nakročeno správným směrem, ale je důležité teďka ten krok jako udělat, protože jak se o tom bavíme, tak je to super úspěch, ale furt je to hraní na dětském pískovišti a ty velký závody teprve přicházejí. Ale nikdo ti ten výsledek už nevezme, ať už ten medaile, nebo to top 10, nebo i top 20, záleží, co je tobě příjemný. Tak sprinter se rodí, vytrvalec vychovává, takový to klasický rčení mezi sportovci. Nicméně tam je trošku za Jonášem mrzí, že nedostal možnost jet 20 kilometrů. Bavili jsme se o tom minule. Takže to jsme se vlastně tady bavili, přesně jak říkáš, ale což se vlastně ukázalo i na té 10, že byl nejlepší, že mu možná to mohlo hledat ještě víc trochu, ale i ostatní kluci, když jsem třeba si psal s Edou Simbartlem, tak říkal, že byl jako v rámci možností prostě spokojený, že samozřejmě asi od toho čekal víc, nicméně zase, když jsem se podíval na ty výsledky, tak a podíval jsem se třeba, kdo jel za ním,
tak ty kluky, prostě, který třeba porazil, nebo třeba ho porazili v rámci FESA Cupu, tak si to vyměnili a vlastně to byl takový standard, který vlastně na těch pohárech před touhle akcí vlastně zajížděl. Takže ten si myslím, že jako nesklamal, zajel ten svůj průměr, který jezdí, nebo píší standard, prostě u nás je to nejlepší momentálně asi distanční běžec, takže s těmihle výsledky, takže tam samozřejmě podle mě ten zajel na to, co měl, a potom samozřejmě škoda, možná Marťase Svobody, toho jsme typovali v těch distančních závodech výš, okolo toho 30. místa jsme doufali, tam si myslím, že trochu byla chyba, že za mě zvolil tu variantu jet na obě dvě akce, jak na univerziádu, tak na mistrovství světa juniorů, kdy ta univerziáda, jak sám Kuba říkal, byla 1900 metrů nad mořem a tomu se asi vyjádří víc Kuba, protože ten tam s ním byl na pokoji, tak podle mě tam ho to smetlo, protože do té doby vlastně se pohyboval okolo 20. místa na FESA Cupu a měl to být tak trochu on, kdo potáhne tu českou vlajku vysoko na distancích. Jo, máš pravdu, vlastně tam byla chyba, nebo takhle, závodilo se 1800, ale bydlelo se přes 2000, takže a byli jsme tam necelý 14 dní nebo něco takového, což si myslím, že už to poznamená, mezi těma vlastně dvěma akcema nebyl takovej prostor na ten odpočinek, takže jsem přesvědčený o tom, že ho to prostě bohužel znevýhodnilo na to mistrovství světa juniorů, no. Ale s tím jako se dalo trošku počítat, nebál se toho, on mi sám říkal, že to bere jako takovou přípravu, že si myslí, že ho to naopak boostne. Nicméně prostě on měl výborný start a i přesto, že teďka třeba to mistrovství světa juniorů se mu nepovedlo podle jeho představ, tak za mě se dá furt mluvit o jeho jakoby takový průlomový sezóně, kdy udělal ten největší krok jako ve jeho kariéře dosavadní. No. Určitě. Tam jenom samozřejmě nějak jsme ty výsledky předpokládali a myslím, že Jonáš a i Anička Jaklová udělali super výsledek, ale když se o tom bavíme, tak vlastně ty kluci si myslím, že zajali takový svůj průměr. Samozřejmě nekouká se na to hezky a nám se to vůbec nehodnotí jako hezky a nechceme na ně nakládat, protože si myslím, že každý, kdo předvede svůj maximální výkon, ať už ta forma je dobrá nebo špatná, tak prostě si zaslouží potlesk, protože korty tratě Šilpáriu jsou brutální s tím kopcem, ty televize vůbec nevypadá, ale když mám jeden minulý rok, tak ten kopec měl, když jsem ho jel čerstvý v prvním kole, tak měl 2,5 minuty a v posledním kole jsem ho jel 3,5, takže jde vidět, že prostě to je brutální kopec, ale myslím si, že prostě musíme být trochu na zemi a když se Martin Svoboda podíval jednou, myslím, že nejlíp byl 18. na OP nebo 20. na distanci, tak to beru jako nejlepší výsledek a musí tomu připočíst 4 Nory, 4 Švédy, 4 Finy, 4 Kanaďany, 4 Američany. Samozřejmě ne každý ho porazí, ale prostě není to tak, že je FESA Cup a 2 závodníci, ale je to bohužel, že to je FESA Cup a pak ještě jako jednou musí ten FESA Cup skoro vynásobit, aby ti vyšlo to, o co bys mohl třeba jet. Samozřejmě ne vždycky to tak platí, protože samozřejmě to ročník od ročníku, někde to je nabitý v některých kategoriích a jak jsme mohli vidět, tak ty Kanaďani dokonce tam měli 29, což mi přijde jako úplně šílený a já vlastně objel i tu 20 a nevím, jestli sprint a 10 i stafetu, takže to je něco, co je u nás asi nevídaný a myslím, že to je dobře, protože nedokážu si představit, že jako mladší dorostenec nebo ještě mladší dorostenec jako závodí na 20 km a ne vůbec špatně, takže samozřejmě tady z toho pohledu si myslím, že kluci zajali plus minus to, na co mají, ale jestli to s tím byli spokojení nebo ne, to musí odsoudit sami, ale věřím, že míří vejš, než kde chtěli být. Určitě. Je trochu možná škoda, že a tak trochu zamýšlení, že vlastně, když se na to podíváme, tak kluci jeli ten svůj standard, podle mě, který předvádí tu zimu i na těch v rámci FESA Cupech, ale potom jsou Italové, kteří třeba na distanci, Martin Svoboda s nima jede v závod a najednou přijde vrcholná akce a oni jako kdyby byli o 2 třídy, o třídu prostě úplně někde jinde. Že podle mě ty státy, Německo, byť samozřejmě Jonas Miller, tomu se ta akce taky úplně nepovedla, a ostatní kluci, tak třeba Italové
potom jsme si vlastně bavili s Matyášem, myslím po Provizentálu mezi sebou, že to je stát, který prostě dokáže na jakoukoliv vrcholnou akci naladit ty závodníky a je to možná takovej prostě signál k nám, že prostě byť máme ty závodníky kvalitní, tak je nedokážeme ze strany třeba trenérů a toho systému natolik připravit, aby byli ještě o kus někde výš, než třeba když jsou v dobré kondici u nás v rámci Českého poháru a třeba toho Alpen Cupu, FSA Cupu. Já si myslím, že tady to je strašně specifický pro to juniorský mistrovství světa, protože je to fakt samozřejmě těžký to naladit a mně se to taky zatím nepodařilo ani jednou na nějakou tu vrcholnou akci, myslím si, akorát na EOF, kde jsme přijeli jako ve slušné formě my s Jirkou Tužem a Ondrou Pilařem, a vlastně i Danek Hozák, tam je dobře, ale jde o to, že pak samozřejmě, když se postupuje dál, tak se můžeme podívat, že ne vždycky se to těm Italům podařilo na mistrovství světa dospělých a nebo na těch jiných akcích. A samozřejmě ty opy jsou trochu specifický, nebo FSA Cupy jsou trochu specifický, že prostě to jsou samozřejmě na jednu stranu pro juniory druhý největší závody v sezóně, pro ty, kteří se nominují na juniorský mistrovství světa, a zároveň to je tak, že člověk mezi tím objíždí nějaký ty svoje státní poháry nebo prostě nějaký jiný lokální závody, tady najednou prostě jednoho vyberou a jede někam jinam, tady je univerziáda, takže se to strašně blbě hodnotí vůči třeba tomu světovému poháru, kde vlastně bereš, že jakoby ty nejlepší, co tam vyhrajou, tak jsou ve formě a můžeš je pasovat na nějaký ambice, na ty medaile na mistrovství světa těch dospělých, ale myslím, že ta OPA je tady v tom trochu specifická, že u nás to taky tak bylo, že samozřejmě ty, kteří by se pohybují pravidelně na té OPě dobře, tak pak, nebo na FSA Cupu dobře, tak pak jedou dobře i juniorský mistrovství světa. Spíš je to tak, že někdo vypadne, než že bys tam někdo jako zrodil, ale ty Italové prostě to jsou nějaký kouzelníci a nerozumím tomu, jak to dokážou takhle načasovat. A je to každý rok, není to tak, že by najednou se tady zrodila generace ročníku 2005-2006, která prostě je schopná naladit, ale i minulý rok, i předminulý rok, tak to je prostě to brutální. Určitě, jak říkáme, určitě. Jinak pojďme k ženám. To jsme trochu přeskočili, ale jsme spíše, říkám nekorektně, přednost mužům. Tak Anička Marie Jaklová, 8. místo, myslím, že super výsledek. To, co jsme vlastně od ní asi čekali, to, co byl takový ten příslib, když jsme se bavili před začátkem mistrovství světa v té 31. epizodě, kde jsme tady byli spolu jenom my dva, Maty, tak jsme tak trochu čekali, že třeba tohle bude super výsledek a potom se na to naváží další. Ona vlastně předvedla ještě 16. místo na 20 kilometrech klasickou technikou s hromadným startem, takže taky si myslím, že solidní výsledek a ukázala vlastně, že možná asi jediná jakoby dokázala se připravit na tuhle akci. Z těch žen samozřejmě nevím, jak na tom byla Anička Millerská, která zhruba v polovině za polovinou závodu závod zabalila na 20 km. To se mě nepodařilo zjistit. Maty, ty jsi říkal, že snad se držela za rameno potom, že ten závod z toho důvodu asi možná vzdala, ale možná škoda, protože by asi minimálně by dojeli zhruba spolu s Aničkou Marii Jaklovou, takže samozřejmě takhle škoda, že to byla jenom jedna závodnice, ale i tak gratulace a o to víc bude vidět ten její výsledek u nás. Jo, tak máš pravdu. Jsem rád, že vlastně už to není jenom o té Aničce Millerský, ale že opravdu těm juniorkám se daří a byly tam vlastně celou sezonu výborné výsledky a teďka třeba se to nepovedlo těm dalším juniorkám podle přestav, nicméně jsou to vlastně z těch 2 ročníků většinou ty mladší, ať se jedná o Kačku Duškovou a tak dále, takže mají příští rok další příležitost a není potřeba být z toho smutnej, jede se dál, si myslím. Teď jste mi trošku sekl, nebo... Ne, dobrý. To je, ale jenom jestli já k tomu něco mám dodat, tak si myslím, že to je jako, samozřejmě nás mrzí, že Anička Millerská a Kačka Dušková
a myslím, že i vlastně všechny ty holky asi jeli trochu pod ty své možnosti, samozřejmě jednoduše se to hodnotí od stolu, nevíme, takhle, nebo od počítače, od monitoru, od televize, nevíme, jaký byly lyže, nevíme, jaký byly jejich pocity, nevíme, co se na té trati odehrálo. A to samé u těch kluků, jako to je jenom nějaký náš jako názor na to, co vidíme vlastně v FIS aplikaci s jejich výsledkem. Ale myslím si, že to je dobře, že se takhle podařilo Anice Millerský tam vzít nějaký výsledek a díky tomu vlastně i... Jaklový. Ještě jednou? Jaklový. Anice Jaklový, omlouvám se. Teď jsem přemýšlel, co dodám dál, ale že vlastně přesně takhle, jak jsme se o tom bavili, když zase stáhnu to na sebe, když jsme se bavili spolu, nevím, jakým to bylo díle, takže prostě se s Jirkou taháme navzájem nějak, tak si myslím, že takhle přesně uvidíš tady, že myslím, že pro ty kloky to jde, jako bude super, protože vidíš, že ten Jonáš je schopný zajet ten výsledek, což znamená, že když s ním pojedu dobře, nebo pojedu s ním, tak to znamená, že jsem schopný nějaký ten výsledek jet a to je pak jako strašná motivace jako do té další práce, která je čeká. Takže myslím, že je super, že aspoň nějaký ten výsledek se povede, takže to nebylo úplně, myslím, že to bylo jako rozhodně víc podařený mistrovství světa než ten rok předtím v Planici, který byl pro asi nás všechny takový smolný, ale myslím si, že to je něco, na čem se dá fakt stavět a pro ty holky kor, když vidíme, čeho je ta Anička Millerská schopná v distanci, tak víme, že se jí to pravděpodobně nepodařilo a když se ty holky dokážou na sebe prostě navázat, tak se máme na co těšit v budoucnu. Je to tak. Jinak tedy pokud nemáme k této akci vlastně nic co říct, vím, že Maty, ty jsi něco chystal, že chceš tady rozebrat, ale nevím, jestli nakonec na to dojde z tvého pohledu. Tak asi jo, tak myslím, že by bylo správně to říct, já nevím, poslal jsem vám to do skupiny, nevím, jestli se ho přečetli nebo ne, jestli se mnou budete ten názor sdílet nebo ne, ale myslím si, že prostě to, co vyšlo na povrch a přemýšlel jsem, co tady řeknu, ale myslím, že nevím, jestli všichni, protože ke mně se dostalo až vlastně dneska, natáčíme v pondělí 10. února a ke mně se ten článek dostal dneska, vyšel vlastně týden zpátky, nějaký 3. února, nevím, jestli to bylo až po sprintu nebo před sprintem, protože se mě zajímala hlavně ta poslední část toho rozhovoru, kdy to byl článek s panem Jaklem, otcem Aničky Jaklový, kde vlastně si myslím, že bylo řečeno tak strašně moc špatných slov, že to jsem v českém lyžování ani nezažil. Myslel jsem si, že my tady děláme jako kontroverzní věc a že prostě budeme linčovaný za to, že tady hodnotíme český závody a trochu si dovolujeme naše kamarády a soupeře prostě nějak hodnotit, ale myslím si, že prostě to, co tam jako bylo vypuštěno, je prostě absolutní, jako kor v našem malém českém rybníčku si myslím, že to prostě není jako vůbec jako přípustný tohleto. Jako nechci tady úplně rozebírat ty konkrétní věci, ale když jenom tak nastíním, tak tam vlastně na konci toho rozhovoru, kdy vlastně se bavilo nějak o Aničce Marii Jaklový a i o Aničce Millerský, o tom, jaký to jsou vlastně hvězdy a i o Jonášovi, jak se dá čekat jeho dobrý výstup na juniorském světě, což samozřejmě respektuju a jsem rád, že takovýhle lidi a vždycky, když oni dostává tu publicitu, tak si myslím, že prostě to, co tam pak padlo ohledně toho, že jsou tady holky, který vystřelili v dorostenkách a najednou pak skončili nebo se s tím teďka trápí. Byla tam konkrétně zmiňovaná Nela Pubalová, která si myslím, že lyžování skončila a je to tak, že prostě všichni jsme jenom přáli to, aby se prostě měla dobře a prostě udělala to tak, že nechtěla dál lyžovat nebo prostě přišlo jí, že pro její zdraví bude lepší, když lyžovat nebude, tak jsme jí prostě všim přáli, ať je zdravá. A nejen se bude rozebírat to, že jako mladá nebo jako dorostenka byla juniorský mistr světa a pak bojuje s anorexií a najednou skončí. A nebo tady je druhý příklad s Ankou Randákovou, která prostě byla pro mě trochu víc vyspělá než ostatní a vyhrává. A najednou my tady slyšíme, a tady si čtu, že prostě to vlastně je to skoro výsměch jim. A teďka jde o to, jestli to napsal ten redaktor, nebo ten vlastně autor toho článku, nebo to řekl pan Jakl, těžko říct, ale přijde mi to, že jako to je úplně jako něco neskutečného. Kort, když by to řekl pan Jakl a Anna Maria Jaklová začala v českém lyžování působit minulý rok a Nela Pubalová už 2 roky nelyžuje, tak proč vůbec jako se to zmiňuje? A pak tam vidíme nátlak ze strany pana Jakla na svaz lyžařský, že pokud ji nevezme do reprezentace, tak že bude studovat do Ameriky, tak si myslím, že pokud to takhle a
pan Jakl se bojí o místo svý dcery, tak si myslím, že tady tím to je jako úplně ubohý, jestli se bude snažit takhle to místo získat. To je můj názor, chtěl jsem to říct, prostě můžete mě všichni klidně tady jako nadávat si, ale myslím, že prostě ty holky Nela Zánkou si to vůbec nezaslouží, ať už na jakou z nich má kdokoliv jaký názor, tak to takhle tahat ven. Kort v našem malém lyžařském rybníčku je úplně ubohý. Kort ty holky ani si myslím, že nijak nevystupovaly proti nikomu. A nemají šanci se ani nějak bránit. Mě teda vlastně celý ten rozhovor, když jsem si ho poslechl, tak přijde trochu úsměvný. Zároveň vím, že to může prostě někoho dostat na kolena. Teď samozřejmě je to týden potom vylezlo na povrch, že to není úplně aktuální. A asi se po tomhle teďka, co tady řekneme, trošku snese názory, ale proč by ne, že taky je to samozřejmě, jak bych to řekl, dost krutý, tady přesně jak říkáš, Maty, ale je tam zase, musíme brát, a teď si zase říkám, tyjo, neznám toho pana Jakla, moc neznám vlastně ani Aničku Mariu Jaklovou, se který se samozřejmě pozdravíme na závodech a možná pohodíme 2 věty, hodně štěstí do závodu a podobně, ale jak tohle asi jako prostě musí vnímat. Tam vlastně pan Jakl říká, že nechce na závodníky klad od mladého věku nějaký tlak a podobně a vlastně teď vyvíjí tlak nejen na svoji dceru, ale i vlastně na jak Aničku Millerskou, který říká, že je to další Kateřina Neumannová, to podobné vlastně o své dceři a o dalším Martinu Koukalovi a Lukáši Bauerovi, něco podobného o Jonáši Helmichovi. Takže to mně přijde jako trochu takový zvláštní, že a zároveň smutný, že tam říká, že nechceme vyvíjet tlak od rodičů na lyžaře, na sportovce a chceme je připravit postupně, hlavně ať je to baví a podobně. A teď vlastně další 2-3 věty na to zazní tohle, tak je to takový podle mě za mě úsměvný a tak trochu možná i k pláči a smutný, že stále tady vlastně tenhle systém trochu je, byť se o to snažíme, aby už tady trochu se vymizel a z těch zkušeností, co jsme si prostě z těch let od Báry Havlíčkový přes třeba právě Nelu Buvavlovou prošli, tak že se z toho ponaučíme a myslím si, že tohle je jakoby další cesta do pekel a já věřím, že to holky a ani Jonáš prostě takhle nevezmou si zrci a že to jsou vyspělí závodníci a věřím, že to prostě hodí za hlavu tady tyhle keci, když to řeknu blbě, a budou se i nadále soustředit sami na sebe, protože ano, je v nich příslib, nevidím to jenom já, vidí to všichni a já jim budu fandit, ať už budou lyžovat, anebo třeba nevím, komentovat, když to řeknu, sáhnu na sebe. Já nevím, jestli k tomu Kuba bude chtít nějak vyjadřovat, ale jenom jestli ještě řeknu svůj názor tady v Robloxu, tak prostě si myslím, že to může být tak jako, teďka tady jenom čistě jako hypotetizujeme a prostě bavíme se, protože si myslím, že by to mělo být řečeno, tak prostě jestli to není taky náhodou tak, že pan Jakl, když uviděl tady tu možnost vzít tady ten rozhovor a prostě něco říct na internet, tak jestli nechtěl taky právě on vyvíjet tlak na Aničku Millerskou, protože sami jako, myslím, že to jako je známý, že vlastně slečny nebo holky, ženy, ten tlak můžou vnímat trochu hůř než ty chlapy, protože celkově ta nějaká chlapská parta nebo kultura je trochu jiná než ta ženská a vlastně čtyři my si můžeme tady nadávat prostě a budeme furt kamarádi a nevezmeme se ho k srdci, ale u holek to může být jiný, samozřejmě je to, každý je úplně jiný a i nějaký kluk si to může vzít a naopak nějaká holka může být s ním úplně v pohodě, ale prostě jestli to není takhle jako i nějak jako výpočet toho, aby vlastně nějak pomohl té svý dceři být nejlepší. Samozřejmě tady to jako čistě jako hypotetizujeme, nebo já teďka konkrétně, ale prostě potom jsem se ho přečet, tak jsem si říkal, že to je prostě jako hrozný. Ať už to je jako, když to řeknu, tak ten začátek, jako tak ten konec, co mi přijde jako v fotkách to nejvíc úsměvný, nejméně smutný, tak je ten vyvíjený tlak na svaz, že prostě jinak pojede na Mercku univerzitu. To mi přijde spíš jako takový jako žadonění o pomoc, úplně jako zbytečný, protože pokud věří tomu, že ta jeho dcera
má na to, aby se do té reprezentace dostala a prokázal to těma výsledkama, tak to tam pak bude a pokud si myslí, že ne, tak ji někam zbytečně spát, tak to by se jí pak ona mohla trápit nějak. A pak, když prostě k tomu přejdem, tak prostě to, co tam říká o těch holkách, který si nemají jak bránit a hlavně nikomu nic neudělali. Samozřejmě nevím, jaký jsou vztahy mezi nimi konkrétníma, ale myslím si, že Nela Pubalová se od toho lyžování úplně odpojila a vlastně vůbec i když jsem z ní nějaký kamarád byl, tak vůbec jí ani vlastně lyžování skoro nezajímalo a vůbec rozhodně si nemyslím, že se zajímala o to, kdo jezdí teďka v juniorkách, protože nemyslím, že by to měla zapotřebí. A pak tady vyjde na povrch něco takového, tak si to prostě mohl odpustit. Mohl tam prostě, ať už to mohl říct takhle, nemusel zmiňovat ty jména, protože se teďka každý přečte a je to ubojí. Samozřejmě, mohl to napsat sám autor toho textu, ale nějak tím informacím asi dospět musel. Máš vyplej mikrofon. Máš vyplej mikrofon. Jo, pardon. Jinak samozřejmě tam oslovuje pana Jakla, ale já jsem se podíval třeba na toho autora, novináře, co třeba píše dál, jaký články a samozřejmě je to trochu bulvár, abych to řekl, takže je dost pravděpodobné, že si tam ty informace možná zveličuje. Uvidíme, jestli třeba se k tomu nějakým způsobem ještě zpětně nevyjádří třeba pan Jakl a podobně, ale vzhledem tomu, jak třeba z začátku jakoby říká, že právě jak už jsem zmiňoval, nechce, aby se kladl důraz na toho věku a potom vlastně tam zmíní, že hodně bude záležet, jestli Český lyžařský svaz zařadí Aničku do reprezentace. Teď jsem vlastně přečetl doslova to, co tam je napsané. Tak je to takové zvláštní, že vlastně odstavec je jiný a potom další odstavec je úplně z jiného soudku. A to už jsme si měli zprávu na Instagramu z léta, takže si myslím, že jsme si na to udělali názor už v té době, takže jsme možná trochu teďka biased na jeden názor, ale snažíme se být co nejvíc objektivní to jde, ale bohužel to je taky téma, který je dost nepříjemný. A tímto samozřejmě posíláme holkám, ať už Nele nebo Hance, veškerou lásku a pokud budete něco potřebovat, tak hlavně Kuba je tady o to. Jinak jako, já nevím, o čem je řeč, protože já noviny nečtu a nečtu jsem. To je dobře asi. To je dobře. Teďka jsem vůbec nevěděl, o čem se bavíme. Mimochodem, tady u tohohle článku je výhoda toho, že to má asi 10 minut čtení, takže se to dá poslechnout i do sluchátek. Takže kdyby si neuměl číst, tak to nevadí, uši máš, to mě slyšíš, to můžeš ani poslechnout. No. Ne, tak řeknu někomu, ať mi to přečte, ale jako číst to nebudu, protože tolik textu se nepřečte za celý život a nebudu to číst jako najednou, jako víš co, to není nic pro mě. To je jasný. Tak asi odskočíme od tohoto šampionátu, kde samozřejmě se dařilo nejen juniorům, ale i Jiřímu Tužovi, jak už zmínil právě Maty, kde skončil čtvrtý ve sprintu, teď mě to úplně se vygumovalo. Tak přejdeme na evropský šampionát do Gruzie, protože čas se nám krátí a už máme celkem pozdě, tak jdeme na evropský šampionát do tohoto, řekl bych, trochu zeměpisně jiného světadílu, byť samozřejmě Gruzie politicky je aktivní v v Evropě, tak začneme u žen, u nominace, tak pojede Eliška Polonská, Karolina Špicarová, Marie Machová a potom samozřejmě i další jméno do party Klára Lutovská z Jablonce. Takže co se týče žen, tam mám zprávu, že právě třeba Marie Machová od nás tak byla 14 dní zpátky nemocná od Vimperku a odcestovala na přípravné soustředění do Harachova až ve středu. Byť tam na soustředění byla samozřejmě náhradnice Emma Mánková, která se jevila ve fantastické formě. I jsem se s ní vlastně dneska bavil, že se cítila fantasticky, že jí samozřejmě mrzí, že tu možnost nedostala, ale že chápe, že Maruška v ten moment prostě si to vyjela, byla na těch nominačkách lepší a samozřejmě nakonec Machová pojede do Gruzie
což je podle mě dobře, korektní, vyjela si to. Samozřejmě teď se tady můžeme bavit, jestli je dobře, že se nominační kritéria dělají takhle ze 2 závodů, ještě vlastně 2 měsíce dozadu, ale myslím si, že o tomhle jsme se tady už taky bavili v jedné epizodě, konec konců vlastně před těmi závody po Vánocích, takže možná teď se to k tomu vlastně vztahuje a nabízí, že prostě ta varianta, která tady je, tak se ukázala, že asi má něco do sebe, byť samozřejmě mám zprávy a co vím samozřejmě i ze zkušeností, když jsem třeba o nominaci na podobnou akci bojoval, když se to teda v životě nepodařilo, tak že prostě ta nominace musí být dopředu daná prostě brzo, že to prostě nejde jinak. Máš pravdu, ty nominace, samozřejmě je to nepříjemný a vždycky se to snaží, si myslím, se dělat na poslední chvíli, protože samozřejmě ano, ale prostě je to tady koordinat ty akce, které jsou pod záštitou jako olympijského výboru, ať už českého nebo celosvětového, tak vlastně ty nominace potřebují být jako dřív dopředu, ať už to je kvůli nějakým akreditacím a různým jiným věcem, tak bohužel pro ten náš sport to je tady v tom trochu nevýhodný, protože si myslím, že je blbost, aby prostě se to rozhodovalo podle žebříčku z minulého roku, tak jediná varianta je prostě to udělat takhle a myslím, že ještě horší, když to jenom stáhnu na ty nominace, tak to bylo na tu univerziádu, kde vlastně se to dělá z vesce, nějak v kombinaci s minulým rokem, nevím, Kuba nám asi k tomu řekne víc, ale myslím, že to bylo nějak žebříček z minulého roku v kombinaci s vescem nebo něco takového s letníma závodama, takže to si myslím, že je úplně postavení na hlavu. Máš pravdu, nicméně tam to dělala v podstatě jiná organizace než jakoby svaz, tam to dělá ta Unie sportu nebo Česká unie sportu a oni potřebovali tu nominaci už si myslím někde, nebo co jsem se bavil tenkrát s Radimem Antošem, tak oni to potřebovali už vidět v říjnu. Takže v podstatě ani nebyla možnost, aby to udělali z nějakých závodů na sněhu, protože z prvních závody na sněhu začínají v listopad, prosinec a oni už to v říjnu potřebovali vědět, takže to bylo vůbec jakoby hektický a muselo to být v podstatě udělaný z průměru FISových bodů z minulý sezóny s tím, že se přihlíželo na MČR na kolečkových lyží, takže ale bylo to takhle prostě daný. Jo. A nicméně taky jsem zastánce toho, aby tam jel člověk s aktuálně nejlepší formou, nebo dává to sportovně mi nejvíc smysl, ale zároveň chápu to, že tam je nějaké zařizování různých věcí a ty jména je potřeba vidět nějakou dobu dopředu. Jinak u kluků tak je v nominaci Hinek Steinbach, Aleš Řezáč, Vojta Benda a nakonec Šimon Gašek, protože Šimon Sucharda onemocněl na přípravném soustředění, na přípravném kempu a nakonec tedy odjel domů, takže náhradník Šimon byl vybrán do akce a do Gruzie pojede tento borec z Matesova Písečku, jak říkáme tady v podcastu a samozřejmě mám trochu zprávy z dění od kluků, jak momentálně tam jsou, tak mám zprávy třeba od Hinka, který dostal rýmu. Nevím, jestli to třeba bylo tím, že byli na tom přípravném kempu právě se Šimonem Suchardou, který možná je třeba nakazil, možná je zastihl ten let do Gruzie. To stejné Vojta Benda, prý snad je na tom ještě hůř než Hinek, takže je to trochu smolné a vlastně tak trochu vypadá, že co se týče těch kluků, tak to bude hlavně na Alešovi, po případě Šimonovi, takže ale třeba se z toho vylíží a jak říkal, třeba jsme se tady bavili o Lukáši Bauerovi, když závodil, tak ten měl ve zvyku před každý vrcholnou akcí být nemocný a rýma prakticky byla na každoakční menu. To se mi podařilo zdědit a je to úplně úžasný, takže za tohle děkuju. Jo, tak tímhle zdravíme jeho tátu a samozřejmě tímhle trochu dáváme, pokud to kluci dnes uslyší, oni zítra závodí už, tak že nejlepší forma prostě je těsně před nemocí a když je ta nemoc lehká, tak si myslím, že pokud to člověka nějak neskolí, říkám do teplot nebo do horeček, tak se s tím dá závodit.
když to takováhle akce, na kterou samozřejmě kluci, jak znám Hinka, tak bym a sledoval jsem ho vlastně skoro každý den na tréninku, když samozřejmě trénoval si solo, tak jsem ho viděl a potkával a vypadal, že je ready, a když jsem ho viděl třeba na nějakých intervalech, které jezdil, tak vypadal hodně rychle a nažhaveně a těšil se na tuhle akci, takže samozřejmě je to škoda, ale věřím, že pokud je to opravdu jenom rýma a tělesně se cítí v pohodě a při jízdě mu to třeba nějak nebrání, tak že se s tím dá závodit a dá se s tím závodit třeba úplně stejně, nejde možná lépe, a doufám, věřím a držím klukům palce, ať jim to klapne, protože je to samozřejmě akce, na kterou samozřejmě se tady můžeme vyjádřit, že některé státy se ani nezúčastní, třeba Norsko, tak vlastně nemají ani neposílají do Gruzie výběr vůbec na akce JOK a EOF, je neposílají, protože v dorostenských kategoriích nemají výběry, mají až od juniorů. Jinak téhle akce se třeba letos nezúčastní ani Němci, nezúčastní se Rakušané, protože z bezpečnostních důvodů do Gruzie neodletěli. Takže třeba tam nebudou všichni, ale to zase zacházíme do takových těch klasických českých komentátorských štosů, kde samozřejmě Johannes Klebo na startu, tak vlastně celý závod je poloviční. A o tom jsme se tady taky bavili vlastně naposledy. Kluci. No. Já nevím, co bychom k tomu dodali, asi že jim přejeme hodně štěstí, nebo určitě jim přejeme hodně štěstí, je to určitě si to užijou a je to hlavně o těch zážitkách, jako přesně jak jsme se o tom bavili, tak myslím si, že my všichni, co jsme byli na EOFu v roce 2022, tak jsme si tam vyjeli super výsledky, ale vzpomínáme na ty zážitky, které tam hlavně proběhly. Samozřejmě u nás to bylo trochu specifický, že to bylo vlastně až na konci března, takže už to je taková ta atmosféra trochu uvolněnější, všichni už mají po těch velkých akcích kort. My, když jsme se všichni zúčastnili předtím mistrovství světa juniorů, tak už to bylo taková jako druhá akce, ale myslím si, že prostě to může být super, hlavně zážitek a přesně kdo se podívá do Gruzie, jako to asi jen tak někdo ne a věřím, že když jim to sedne, že má šanci tam bojovat o super výsledek, když tolik zemí to nebude. Tak věříme, že se jim to podaří, jak holkám, tak klukům, a že ty nemoci prostě odezní a že to bude jen tak jako takový náznak případné formy. Nicméně já děkuji klukům, že dnes byli přítomní a věříme a fandíme všem běžcům na lyžích u nás v České republice, ať se jim další perioda českých pohárů, PESA Cupu a samozřejmě Matiu světového poháru a samozřejmě blížícího se, co nevidět mistrovství světa, podaří a přejeme krásný zbytek večera a krásný zbytek dne, pokud budete poslouchat až ve středu. Hezký den. V úterý. Hezký den.